Ahoj, sledujete zase IQ Fan magazín, tady je Ajkos Taťka a tohle je nová rubrika Ajkos na kafíčko. A já jsem se dneska na kafíčko pozval naší Aničku. Aničko, ahoj. Vítám tě. Děkuji. Já jsem se tě chtěl doptat, dozvíte se, jaký máš zkušenosti s Ajkosem. Naši pravidelní diváci vědí, že jsi moderátorkou našeho pořadu a děláš recenze, takže mě zajímá, jak jsi se k Ajkosu dostala. Hele, myslím si, že přes tebe, ne? Jestli se nejspíš to tak bude. Vůbec jako hodně jako i přátel v podstatě to jako objevovalo a doporučovalo a tak jsem si řekla, že to jako zkusím. Jaký byl tvůj přechod na Ajkos? Bylo to snadný? Já jsem to měla velmi jednoduchý, protože jsem zrovna v té době se snažila přestat jako s klasickýma cigaretama a hledala jsem vlastně jinou alternativu, abych jako do toho nesklouzla zpátky a Ajkos mě jako velmi, velmi zaujal a hned vychutnal. Já totiž čtu v naší facebookové skupině, kde jste doufám členem, a kdo z vás ještě není, tak dole v popisku pod videem najdete odkaz, že některý lidi se cítí jako na dokouření, že to pro ně slabý, pro tebe to bylo dobrý? Hodně to říkají. No, pro mě to fakt tohle to nebylo bez těžké. Nebyl to problém. Ne. A začínala jsi s takovým tím prvním Ajkosem 2.4, jasně, teď tím bílým. Aha, tak to je super. No a pak si přešla asi na trojku a na duo. Ano, přesně tak, tak jak to šlo prostě, tak jsem šla s dobou. No a co Ajkos Illuma? No Ajkos Illuma je super, to je jako velký rozdíl, že jo, proti tomu, na co jsme byli zvyklí. Jaký bys řekla divákům výhody Illumy? Tak asi to, že to je jako čistý prostě, je to trošku jiný, je to čistější, je takový větší jako tah, prostě čistější chuť. Jakože snadněji se z nich potahuje. Snadněji se potahuje, no to, že se nečistí, tak to je příjemný tak bonus. To určitě že? Ten, kdo má nový Ajkos, ani neví, že ty předchozí se museli šťourat čistítkama a podobně. No třeba se lámala, že jo. Tak. A jaká je tvoje oblíbená příchuť? Hele, vždycky to byla Siena. Vždycky to byla Siena, nebo dřív nebyly možná, ale to teď Siena. No. Jasně. Já jsem četl tvoji recenzi, kterou si psala k nám na web, nebo spíš takové zkušenosti. A já jsem se tam ale dočetl, že ty si u Ajkosu Illumy neskončila. Ty máš One, že jo, ten jednoduchý. Ten mi vyhovuje nejvíc, ten One. Nakonec jsem tak k němu jako dospěla, že je prostě nejmenší, nejpraktičtější. Jak dlouho ti vydrží, na krabičku ti vydrží. Jo. A tím, že se tam trošku teďko snížila spotřebu, mi to úplně ideální. Jasně. No, ale psala si, že ti nevyhovovalo, že teda už tě stálo spoustu peněz, že si říkala, že jsi náruživá kuřačka. No a takže jsi zkusila Vív. Zkusila jsem Vív. No my jsme viděli totiž, podívejte se, když tak vám dám tady někde odkaz, Anička s Míšou recenzovali Víbu, což je předchozí název pro dnešní Vív Now, tu jednorázovku. A tam si byla nadšená, mega melon, prostě. Jo, ty příchutě mě prostě baví. A to je to, co u Ajkosu teď vlastně nemáme. Že? Jasně. A to byl ten důvod, proč jsi zkusila Vív? Taky. A to, že vlastně, že tam není ta konkrétní doba toho nahřívání, zapnete prostě. Potáhnete si v práci během chviličky. Ano, můžete se odskočit, odběhnout. To je ten důvod. Na zastávce nemusíte řešit, jestli jede autobus, prostě jede. Tak no a z jednorázovky si ale přešla na ty s výměnnýma kapslema. My tady máme Vív One, kde se kapsle vyměňují jednoduše, třeba během provozu. Tak to je to, co je teďko v srdci nejblíž. To je teďko asi srdce nejblíž, jak jsi to řekl, no, kvůli těm příchutím, že prostě kdykoliv si to můžete, že jo, přehodit, když prostě máte chuť na nějakou jinou. A která je tvoje nejoblíbenější? Tak Mega Melon. Mega Melon, jasně. Jo, melon asi frčí nejvíc, no. Mango taky. Já ti vidím mango. V tom létě, ale ještě jako víc tady. Jo, to říkali nějaký ten letní drink a k tomu pěkně elektronku. Tak. Takže teďka převládá spíš elektronka nad Ajkosem a ten si úplně zatratila Ilmu? Ne, to ne. Nosím taky sebou a nebo doma, že jo. Doma se tak jako vždycky dám a když prostě mám chuť jako na ten vyloženě tabák, jo, když se na příchuť, nebo prostě. Takže ta chuť toho Ajkosu by si řekla, že je lepší než přirozenější než je Vív, jasně. No tak to je úplně super. Já ti moc děkuju, že jsi přišla na kafíčko. Vás nebudeme otravovat nějakým dlouhým rozhovorem, přeci jenom nejsme Veselovský z DVTV. Moc děkujeme. Dejte nám když tak like a můžete nás sledovat, udělá nám to radost.
YouTube už je to dneska jedno, ale my budeme mít radost, že nějak reagujete. Můžete napsat dolů komentář, sledujte nás na sítích Facebook, TikTok, Instagram a hlavně web www.iqfan.cz. Mějte se fajn. Ahoj. Ahoj.